Ahoj, já jsem Kačka a ráda bych vám představila náš nový program Destiny Game Changer. Jedná se o komplexní program, který bude trvat 3 měsíce a ve kterém společně budeme řešit stravu, cvičení, pohyb a celkově budeme budovat cestu za vaším lepším já. 3 měsíce jsou dostatečně dlouhá doba na to, abyste si vytvořili návyk a zdravý životní styl se stal součástí vaší každodenní rutiny. Kurz zahájíme vstupním měřením na přístroj InBody, který nám odhalí vaši tělesnou skladbu. Po dobu 3 měsíců se budeme scházet 2krát týdně v gymu, kde na vás bude čekat skupinový trénink, během kterého se naučíte správné pohybové stereotypy, budete rozvíjet fyzické schopnosti a dovednosti a společně zapracujeme také na tvarování postavy. Jednou týdně dostanete od svého trenéra e-mail s motivačními rady, tipy a tréninkovou jednotkou na doma. Důležitou součástí vaší proměny je také správné stravování. Na první 3 měsíce vám doporučíme krabičkovou dietu, kterou máme vyzkoušenou sami na sobě. Budete mít připraveno 5 jídel na den, a to každý všední den. Tím se naučíte s jídlem pracovat. Na závěr kurzu potom znovu zopakujeme měření na InBody a vaši změnu budeme mít černou na bílém. To už však bude jen detail, protože změnu pocítíte především vy sami na sobě. A v jak velké skupině lidí budete pracovat? Pro zachování individuálního přístupu vytvoříme 6člennou skupinku, takže 6 lidem se bude věnovat jeden trenér. Budeme společně sdílet rady, úspěchy, tipy a tak podobně a společně se budeme také motivovat. V mojí skupince se bude jednat o 6 žen. Kdybyste však chtěli zapojit i vaše drahé polovičky, souběžně s námi poběží také pánská skupina. Jak už jsem zmínila, moje skupinka bude čistě dámská, ale nezapomněli jsme ani na pány a pro tento případ tady mám mého kolegu. Ahoj, já jsem David a už se teď nesmírně těším, co za ty 3 měsíce dokážeme. Pokud vás naše nabídka zaujala a chtěli byste se buď dozvědět více informací, anebo se k nám do programu přidat, stačí utíkat na stránky www.destinyfitacademy.cz, kde najdete všechny informace. Budeme se těšit.